OMG začíná pro a proti. Zkusím se tedy vyčilovat a aniž bych na vás chtěla flexit, začnu třeba nějakou random otázkou. Tak dost, tak by mi určitě řekla moje dcera, není nic strašnějšího, než když se starší generace snaží mluvit jako ta mladá. Mladí si mezi sebou ovšem čím dál častěji vyměňují výrazy, na které, aby se jejich učitelé, rodiče, oprarodičích ani nemluvě pořídili slovník. Čeština je stále více prošpikovávána anglicizmy, nebo chcete-li globalizmy. Je to tak v pořádku? Jde o přirozený vývoj? Nebo by nás mělo znepokojovat, když mladí rozumí různým anglickým zkratkám, ale řadě českých slov už ne? Pro a proti Karolíny Koubové. Já už ve studiu vítám své dva hosty, Michaela Lišková z Ústavu pro jazyk český, lexikografka, která zkoumá neologizmy, tedy nově vzniklá slova. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A mým druhým hostem je autor učebnic českého jazyka, učitel češtiny na základní škole Cerhovice na Berounsku, někdejší předseda Asociace středoškolských češtinářů, pedagog s více než 40letou praxí Jiří Kostečka. Vítejte, dobrý den, pane Kostečku. Dobrý den. Tak, jak to vidíte na úvod? Jak se vám líbil ten můj úvod? Mají anglicizmy pozitivní nebo negativní vliv na češtinu? Zeptám se nejdříve dámy. Těžko proti tomu, můžeme něco dělat, jak jste řekla, mládež potřebuje svůj vyjadřovací kód a je pro ně vítané, aby jim ostatní nerozuměli a jiné generace na tom byly velice podobně a bojovat proti některým anglicismům by bylo i jednak marné a jednak by nám to tu komunikaci stěžovalo, když si vezmeme slovo z nedávné doby COVID. Tak to vzniklo zkrácením dvou anglických slov, koronavirové onemocnění, to druhé D, tedy v tom slově je slovo disease, z angličtiny. No a kdybychom to chtěli nějak počeštit, tak bychom mluvili třeba o kovichu jako covidové chorobě, nebo by to bylo kovio, covidové onemocnění, případně kovin, covidová nemoc, zatímco zbytek planety by mluvil o covidu, takže to by bylo nepraktické. Tak je vidět, že opravdu zkoumáte neologizmy, nově vzniklá slova. Jak vy to z praxe vnímáte, pane učiteli? Působí anglicizmy, globalizmy na vás jak? Takhle, já bych ještě nejprve navázal na to, co jste říkala. On to není jenom problém mladé generace. Jo, lecos teď s prominutím mají na svědomí taky žurnalisté, kteří zavedli některé anglicizmy do češtiny, které jsou tam prostě hrozné. Ale v zásadě souhlasím s tím, že proti přejímkám z jiných jazyků není možné namítat. To bychom třeba z češtiny museli vyhnat sloveso muset, které je z německého müssen, nebo slavný knedlík, proti kterému brojil už mistr Jan Hus. A já bych to, k tomu se asi dostaneme v debatě, viděl tak, že ty přejímky z angličtiny lze rozdělit asi do čtyř skupin, jak jsem o tom přemýšlel a trošku jsem si před tímhle pořadem na to připravil. A to jsou zatím bez příkladů takové, které jsou přejaté dávno a už prostě v tom jazyce fungují. Dokonce i tam, kde bychom měli český ekvivalent, to je třeba příklad spray, my máme střik, ale ten prostě se neujal. A pak takové, jako je buldozer, tramvaj, šok, ty jsou prostě zcela běžné a opravdu nelze nic namítat. No ale když mluvíme o té současné mluvě především mladých, kdy češtináři, učitelé si často tady stěžují, že skutečně se to takzvaně nedá poslouchat, tak tahá vás to za uši taky, nebo? To říkám, k tomu se dostaneme, mám tady řadu příkladů, které mě opravdu teda za uši tahají, ale ono to je dvousměrné, to jste už naznačila. Já už si zase musím dávat pozor, když učím češtinu a mluvím česky, aby zase oni rozuměli mě. Protože ta jejich slovní zásoba česká skutečně jde, jak se říká lidově, do kytek. A mají podle mého odhadu třeba deváťáci o zhruba 1000 slov menší slovní zásobu, než by v tomhle věku měli mít. Musím se zeptat jazykovědkyně Michaely Liškové, jak tenhle trend, o kterém mluví pan učitel češtiny z praxe, že ta slovní zásoba česká mizí, je to v pořádku?
A máme nějaké výzkumy, že mizí, prostě mění se. A sice, kdybychom... Já vám dám příklad, protože zrovna pan učitel už před 10 lety na základě výzkumu sestavil slovníček asi, tuším, tehdy 250 slov, kterým před 10 let většina mladých nerozuměla, teď by byl asi širší, takže... Samozřejmě znám, ale když nezná dnešní žák 9. třídy nebo gymnazista slovo rubáš nebo jeho, tak mě to nějak neznepokojuje, protože vím, že zase zná řadu dalších slov, která ta předcházející generace neznala. A mluvit o nějakém úpadku češtiny je těžké, protože potom, jako odkud ta čeština tady upadá z období třeba přelomu milénia nebo 90. let nebo z komunistického období. No, tak pane učiteli, jak to vidíte, je to úpadek češtiny? Já myslím, že to je poměrně zjevné, v tom jsme se shodli třeba s docentkou Vaňkovou z Filozofické fakulty. To je prostě s prudkým nástupem audiovizuální techniky a pak samozřejmě počítačové techniky. A ty generace předtím víc četli kvalitní literaturu, získávali si slovní zásobu, ale taky mimo jiné syntaktické vzorce češtiny, které ty děti nemají. A samozřejmě, pokud neznají rubáš, no tak to by mě taky nevadilo, ale v tom seznamu, který tady mám zase si o sebou, jsou slova, která jsou jenom nepatrně z centra slovní zásoby. Já dám příklad, a to snad ani není z centra. Jednou jsme narazili na příkrý kopec a oni nevěděli, co je to příkrý. Mm-hmm. Tak já jsem se tam udivil a říkal jsem, no prosím vás, to je přece strmý. No to jsem jim pomohl, že oni neznali ani tohle. Mm-hmm. Ani neznali spojení příkrá odpověď. Čili třeba takové slovo pokorný, pošetilý. Ano. A spílat třeba, což není úplně archaismus. Takže opravdu ta slovní zásoba, ale taky stavba vět a souvětí velice, velice upadá u mladé generace. A nedá se říct, že by to jako ta angličtina nahrad, nebo teda ty anglické přejímky nahrazovaly. Mm-hmm. No, jak to vidíte, paní Lišková, rubáš by snad nevadil, ale příkrý to už by vám vadilo, pokud to není v nějaké všeobecné znalosti mladé generace. Ti studenti jsou na začátku své životní dráhy, nepochybně nějaká slova ještě cestou pochytají a samozřejmě každý žijeme v nějaké bublině. Já třeba mám kolem sebe mládež, která čte Dostojevského, Orwell, Kafku s nadšením a nevadí jí se prodírat nějakým náročnějším stylem slovy knižními, archaickými a doptat se, a na druhou stranu mě nevadí se doptat zase těch mladých, když nerozumím tomu, jak oni hovoří. Takže no. Je to spíš takový vzájemný respekt a obohacování, než že by... ta čeština chudla, proměňuje se. Je pravda, že pan učitel má tady opravdu zase tu bublinu studentů, žáků jazyka českého. Není to tak, že to zkrátka třeba je teď nějak módní a že během svých studií mohou dohnat třeba tu slovní zásobu, dohnat i stylistiku? No, už zmíněná docentka Vaňková napsala v odpověď na ten můj článek, že tomu mému seznamu tak docela nevěřila. Tak si udělala výzkum u studentů 2. ročníku bohemistiky na Filozofické fakultě, čili lidi, kteří už by teda tu češtinu měli ovládat, kteří si ji vybrali jako svou budoucí profesi. No a dospěla k neuvěřitelným závěrům a plně potvrdila teda moje zjištění tehdy u gymnazistů a dnes teda ještě v horší podobě u žáků základní školy, třeba ti bohemisté budoucí, vůbec neznali slovo srdnatý a ve spojení srdnatý dědeček to vysvětlovali jako srdečný dědeček. Mm-hmm. Prostě jenom podle zvukové podoby, takže já opravdu tady bych polemizoval u mladé generace ty vyjadřovací schopnosti a rozsah slovní zásoby opravdu, opravdu upadá. Michaela Lišková. Zase se vzdělávají a jsou mnohem kompetentnější v cizích jazycích, než třeba tomu byla moje generace v mládí. Takže když máte omezený čas na osvojení si více jazyků zároveň, tak asi je pochopitelné, že ten obojí vývoj jde pomaleji, ale vůbec bych to nehodnotila jako horší. Není logické, pane učiteli, když současní mladí žijí v mnohem otevřenějším světě, globalizovanějším světě, mnohem více také založeném na informacích rychlých a tak dále, že se právě i tak proměňuje jejich slovní zásoba na stranu druhou, vy byste třeba nerozuměl řadě výrazů, řekněme, z novočeštiny, ne?
No, zatím se mě to tolik nestalo, ale to je tím, že já prostě celých 40 let učím. To znamená, já jsem mezi těmi mladými lidmi dnes a denně. A ty výrazy buď pochytám, anebo dokonce jsem se přímo ptal. Je, čili třeba teda, když použili random, které se používá v úplně jiném významu, než v té angličtině skutečně je, že já jsem druhým oborem anglista, tak tohle samozřejmě vím. No tak jsem se jich ptal, pro Krista pána, když to se sem vůbec nehodí, co, jako v jakém významu to používáte. No a pak jsem se dozvěděl, že to používají ve významu, že je něco divné nebo prostě překvapivé a podobně. A random přitom v angličtině znamená náhodné. Ne, no. Je zajímavé, že moje dcera tady to používá, jako že potkala nějaké random lidi, náhodné lidi, ale tak to je také zajímavé, že asi kolikrát se ten anglicismus v češtině používá v úplně jiném významu, než má. Ano, to je určitě pravda. A nepřejímáme jenom zcela nová slova, ale vznikají i nové významy u slov, která v češtině třeba známe delší dobu, jako je přídavné jméno patetický, který, že to výraz je zachycen jako citově nadnesený a pod vlivem angličtiny to mládež používá jako ubohý a nejenom mládež. Mm-hmm. Podobný vývoj je třeba se slovem prémiový, kde i před dekádou dva jazykovědci, český jazykovědec a slovenská lingvistka, shodou okolností, to bylo zrovna nějak nápadné v tom diskurzu, slovo prémiový užívaný v reklamě marketingu jako špičkový, vysoce kvalitní, prémiový, tedy ve významu luxusní. No a oba dva ti jazykovědci se shodně vyjádřili v tom smyslu, že si nemyslí, že by byl tento nový význam slova, který se k nám také dostal vlivem angličtiny, potřeba v té češtině a slovenštině, ale to je tak všechno, co mohli udělat. Konstatovali to a vidíme, že se to v tom marketingu používá dál. Máme prémiová piva, chleby, kuchyně, dokonce se to stupňuje, nejprémiovější dovolené nebo krmiva a podobně. A v tom marketingu je prostě potřeba překvapovat a používat něco neotřelého, nějaký skřivého, aby to upoutalo a udrželo tu pozornost. Hmm. Takže jak právě, pane učiteli, vnímáte ten vývoj? Protože se samozřejmě mluví o tom, že čeština, jakýkoliv jazyk, je živý organismus. Tak co byste přiznal, že je ještě v rámci možného vývoje přípustné a co už ho ten jazyk? No právě, to je to, jak jsem říkal, aha, že se k tomu asi dostaneme, já to tady mám rozdělené na teda ty tradiční přejímky, pak tady jsou ty relativně nedávné a pokud neexistuje rozumný jednoslovný, hlavně český název, tak proti ním opravdu nelze nic namítat. To naprosto souhlasím, to jsou takové věci, jako je hit, který teda vyměnil dřívější německý šlágr, selfiečko, na to nenajdete české slovo prostě. To je jako samoobrázek. Sebeobrázek. Sebeobrázek, to nejde. All inclusive. Hmm. Know-how. Image. Já jsem hledal tak opravdu zoufale, tak proti těmto bych nic nenamítal. Outsider. Ale já teda bych rád navázal na to prémiovi. Já jsem narazil už mnohokrát a naposled včera na slovo epický, což má v angličtině na rozdíl od češtiny dva významy, ten jeden literární, ale ten druhý něco jako skvostný, výborný nebo impozantní. Tam já jsem se také ztratila, pane učiteli, u epický. No a tamto teda už nějakých, pokud vím, 10 let právě marketing začal využívat. No a včera jsem teda slyšel reklamu, nebojte se, nebudu jmenovat nic, bylo to na jeden tedy nejmenovaný mobil, a tam použil ten mluvčí, co to uváděl, lákadlo má epické vyhledávání, ten mobil. No tak to už opravdu teda, jako je, na mě je to moc tohle. Tohle bych skutečně prostě do té češtiny nepouštěl, jestli můžu ještě teda dva výrazy. No a dá se něco nepouštět do češtiny? Jak byste bránil, no, jak byste bránil těmto neologismům? Apelem na určitou úctu profesionálních uživatelů českého jazyka k mateřštině. Hmm. Protože oni, tihleti marketéři, umí ten jazyk velmi dobře. Přesně jak jste říkala vy, že oni potřebují zaujmout a teď prostě v tom jazyce hledají. Často se jim podaří najít velmi, velmi hezké neotřelé obraty. Podobně jako žurnalistům. Teď jsem právě chtěla říct, tak konečně, ano, aspoň nejsme v tom sami. Ne, naopak, ale u vás je to krásné obohacování slovní zásoby nebo vůbec obratu, ale jestli teda můžu, jo, tak že se dostal do češtiny výraz well-being,
což je teda něco strašného, opravdu. A ještě když si představíte, jak by se to přepsalo, pokud by se to postupně do té češtiny dostalo, tak on se počeštěje i pravopis. No to by vypadalo hrozně. A ještě jedno, jestli můžu. A to je teda dneska opravdu už hodně, hodně zaužívané, a to je slovo kontraproduktivní. Jo, to vás stále na to, tahá ano, za uši. To mě tahá za uši, i když bohužel jsem taky nenašel český výraz pro tohle. Ale jako prostě mě tohle toto do češtiny nezní. Ale sám jste říkal, pane učiteli, že když není ten náležitý výraz v češtině, tak že byste to vzal na milost, tak u kontraproduktivního ne. Mě to já nevím, mě zní opravdu teda hodně, hodně podivně. A teď každý máme samozřejmě jiný vkus. Ano. Jinou citlivost a jiný vkus. Jak vidí Michala Lišková z Ústavu pro jazyk český to, že by tu přece jen, řekněme, měl být nějaký kodex profesionálních uživatelů jazyka, aby se zachovala úcta k jazyku? Chybí tu úcta k jazyku? Tak teď přesně nevím, přece Český rozhlas má kodex vyjadřování v řadě třeba nakladatelství. No ale teď mluvíme třeba právě o marketérech a tak dále, ti, kteří prostě používají aktivně ten jazyk, protože bychom jim zakazovali používat anglicizmy. Říkal pan učitel Kostečka, že někde by opravdu ten jazyk bránil. Vy ne? Takhle, mě by vůbec nevadilo a naopak si myslím, že by bylo dobré, kdyby se tomu jazyku a pracovníkům, kteří s ním zacházejí, ať už tvůrčím nebo profesionálním způsobem, věnovala mnohem větší pozornost a respekt. A přijde mi zoufale, jak jsou třeba placení špičkoví překladatele beletrie v současné době, nebo ta podpora autorů, spisovatelů, básníků, je chabá a nevzniknou třeba taková díla, která by zrovna v tomto okamžiku mohla a také by nějakým tvůrčím způsobem zacházela s tou současnou češtinou. A nebo výkladový slovník češtiny, na jehož přípravě se podílím, ten také vzniká v chatrných podmínkách a myslím si, že by měl být hotov mnohem rychleji. A za to bych rozhodně se přimlouvala, ať už by to bylo nějakým deklarativním jazykovým zákonem nebo nějakým jiným způsobem, samozřejmě. Michaela Lišková z Ústavu pro jazyk český. Dnes diskutujeme také s Jiřím Kostečkou, pedagogem, autorem učebnic českého jazyka. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Zaujalo mě jedno vaše vyjádření, pane učiteli, dovolím si ho ocitovat. Ztrácíme české vidění světa, ztrácíme mateřštinu a s tím i svoji identitu. Ztrácíme schopnost vyjádřit naprosto přesně myšlenku, obsah svého vědomí a s tím ztrácíme i vědomí samo. Je potřeba v dnešním globalizovaném světě lpět na tom českém vidění světa, co je na něm tak přínosného? Víte, tohle je podle mě přístup, který je velice, velice jako pragmatický. My jsme národ, který se tady udržel navzdory všemu už někde od 9. století a identifikujeme se především jazykově. Takže já bych prostě opravdu tu češtinu, v žádném případě ne nějaký jazykový zákon, to nikde neudělalo dobře, Francouzi to dobře vědí, ale prostě opravdu jakousi úctu k té mateřštině a trpělivým přemluváním těch, kteří na to mají na to vliv, se pokusit je přesvědčit, že lajdáckost při vyjadřování v mateřštině nepřinese nic dobrého. Jenom poslední věc, já to skutečně vidím jako učitel tohle, když generace za generací, já už vlastně učím asi třetí, plus minus, upadá třeba slohové vyjadřování nebo slohové práce, úroveň slohových prací. To vidíte ani ne po generacích, ale třeba po 5, po 7 letech. A opravdu dnešní žáci, pokud nejsou nějaké exkluzivní školy, dokážou napsat sloh, který odpovídá tomu, co dřív psali třeba páťáci, myslím, deváťáci. Poprosím o reakci Michalu Liškovou nejprve na to, jak to vidíte s tou identitou, když jazyk je určitě jedním ze
základních kamenů národní identity. Ano. Tak pokud s ním zacházíme tak, že se vytrácí schopnost nějak s ním vládnout, nebo se zužuje ta slovní zásoba, tak nestrácíme i něco sami ze sebe? Jako na základě čeho řeknete, že se obecně vytrácí slovní zásoba. Já jsem spokojená s těmi projevy, texty, které slýchám nebo čtu třeba ve veřejnoprávních médiích, v současné beletry nebo v současných překladech. To jsou nádherné věci. A to, jak se vyjadřují mladí, myslíte třeba, je součástí jejich nějakého věku? Přesně tak, také se extravagantně oblékají a stříhají si zvláštní účesy a podobně. Ale v tom jazyce je zavedený pojem pružná stabilita, takže když je nějakých vlivů z jedné strany příliš, tak ten jazyk to zase vyrovnává, takže ta stabilita je, že ten jazyk trvá dál, proměňuje se pomalu, ale ta pružnost je v tom, že je schopen absorbovat ty nové vlivy, což je nezbytné, aby ten jazyk zůstal živý a nezanikl, kdyby přestal plnit ty funkce, které od něj požadujeme, tak co potom? Ale aby to nebylo jenom moje tvrzení, tak existuje databáze etnologu je psáno, a tam jsou jazyky světa hodnoceny podle toho, jestli jsou v ohrožení nebo jestli jde o vitální, živoucí jazyky, a čeština tam je v naprosto vynikající kondici podle toho odborného hodnocení a bez ohrožení. Uklidnilo vás to, pane učiteli, není pravda, že je tu opravdu ta pružná stabilita a že čeština bez zachvění vydrží různé neologizmy, různé anglicizmy s vlastní stabilní základnou. Ale tak čeština už vydržela lecos, takže v tomto souhlasím, že ano, ale pořád trvám na tom, že to přece neznamená, že nastupující generace ztrácejí slovní zásobu. Další slova jako trýznivý, tohle prostě oni to neznají. A tím pádem, tak jak jste to tam citovala, oni nejsou schopni vyjádřit přesně obsah svého vědomí. A já to vidím dnes a denně ve škole, já dám otázku a tradiční a standardní odpověď je, já to vím, ale neumím to říct. Jak bych to řekl? No. Není pravda, paní Lišková, že vlivem právě i SMS-kové komunikace na sociálních sítích, těch ultrakrátkých odpovědí, se třeba vytrácí schopnost dělat různá přirovnání, metafory, zábavné popisy, napadá mě, nevím, kouká jako husa do flašky a tak dále. Tak pozorujete to nebo nic takového neskoumáte? Neskoumám, ale kdybych měla vycházet z vlastní zkušenosti, tak určitě bych potvrdila, že se ztrácí znalost tradičních, zejména přísloví, ale frazému. Ale oni se objevují zase úplně jiné. Jsou to třeba takzvané hlášky z filmů, z populárních seriálů, z memů. A to není prozkoumané, není to zachycené ve slovnících. Takže dělat porovnání, teď znají studenti tohoto míň, ano, s tím souhlasím. Ale oni zase znají více lexikálních jednotek, které buď se v tom jazyce stabilizují, jako neživíš, tak nepřepínej, anebo zase po nějaké době opadnou, nebo jsou vázány jenom na nějaké úzké specifické komunikační situace a do toho celospolečenského užívání ani neproniknou. Ale jde o nějakou změnu. A třeba už Karel Čapek ve 20. letech 20. století v Kritice slov psal o tom, že bychom jaksi logicky hledali význam slova v něm samém, ale že on obrůstá to slovo, podobně jako třeba kámen mechem nebo skála nějakým nánosem, významy, tak jak se tam uchytí, tak rostou. A že se nám může nelíbit třeba nějaký z těch nánosů, významů, ale nic proti tomu nenaděláme, prostě to tak funguje. Už jen krátká reakce, pana učitele, prosím. No, my se točíme pořád v kruhu, já s tímhle naprosto souhlasím, ale říkám, že to neznamená, že to, co je už dneska i jádro nebo těsně vedle jádra slovní zásoby a syntaktických vzorců, by s tím novým měli studenti zapomínat. Nebo prostě nemít ano. Už. Učitel češtiny na základní škole Cerhovice na Beronsku Jiří Kostečka, autor učebnic českého jazyka. Děkuji, že jste byl s námi ve studiu. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A děkuji také Michale Liškové z Ústavu pro jazyk český, lexikografce, která zkoumá neologizmy, nově vzniklá slova. Děkuji za debatu. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou. Od mikrofonu se loučí Karolína Koubová.